jsem se toho sral. Dobrý den. Ty, já se leknu spíš vás, než toho zombíka. Kamo, to je... Co se sakra děje? Dobré, počkej, ještě nic nedává, ještě vendali jsem musím. Tu novou mapu, dávám difficulty 3. Kdo to tam žere? 3. Ani 2, ani 3. Ježiši, vendali ty prasa, čo to, jak tam běž. A koupili jste něco? Nekoupili, jo, něco. Jaký je kód? Jo. Máš to v chatu. Máš to v chatu? Nekesej. No dopr. On tu je. Sakra. A ještě něco? Jej, Vendali 92. Dobrý den. Náhrada za Honzu. Savitar, poslal jsem ti, čo mi vyhledal, keď jsem si tě vyhledal. Čo? Tak já jsem připravená. Poslal jsem. Nechlastej tam to pití. Ha. To jsi zmenil, to je z Google, já vím. Ne, kámo, to jsem to napísal ready, normálně. Nebo si něco kupte. Já jsem ready. Jinak to zapínám. Je to ready? Nejhezký skin. Proč mi Edu leze do zadku? Šo? Okej, naštěstí jsem to neviděla. Venda, teda, Edo. Ani já jsem nic neviděl radši. Přesně tak. Naštěstí mluví, že jsi tady. Pomoc. To trvá. Jo, jsem tady, dobrý den. Jsem přiletěl jak Superman. Edo ležel na zemi. L. A Venda je nejlepší uměl. Počkej, zkusím jméno. To jméno funguje, můžu ho nasrat. Jo. Já Edo, ticho, prosím. Mám fiusku. Ne. Jo. Edo, buď ticho, Edo. Je to na trojce, jo? CTFU. Fuck you. Na, ten MF? Tak to nic. Ne, to já myslím, ta mapa, že jsem dala na trojku. Difficultly. Jo, vždyť jo, co mám dělat? Ahoj, Vendali. No hledat. Našel jsem den. Savitara. Ukazí. Já jsem si vzal jenom... Haha, ha, to je já našel Bobek a vidím, že mi Savitara. Kdyby náhodou mám fiusku, jo? Bobek? Fiuska je na tom ještom městě. Já nevím, kde já jsem to hledal. Mám pětku. Zatím mám osm... Mám zatím... Pětka. Tak já to teda vyměním, jo, fiusku. Nebo ne, ještě potřeba. Dobré, MF je level 5. První evidence. Počkej, já ho naseru. Ne, kamo. Já budem zase u něho, a zabije. A nám Johnson! Ty tupec jeden, jiný mi odpověc. O ne, blikáš světla. Mám 42. Ne, padni. Někde. Já mám 19 kve. Já slyším. Já mám 32 kve. Vendali, jdi odsud, on tam někde je. Ne, nefáš ma tam, vole, Indiana Jones. Vendali, okay. Co, on tam někde je, nechceš cípnout. Lamaky. Ok, tohle zamkneme pro jistotu, tak. Jo, no, pojď, Vendali, budeme se držet u sebe. Já jsem chtěl vyměnit tu fiusku, ale není to potřeba furt. Ne, protože nevypadly světla. Jenom blikaj. Co to byl? Tady byl nějaký zvuk. Počkej. Zeptám se. Tam bucha světlo, či srdce. Jo, srdce mi taky bucha. Počkej, já jsem ho viděla tady vpravo, v této místnosti. Ono to tady blík, ono to tady blíká, ne? V této místnosti je, v této. On ta, on je v tý. Zdál tam. Co nejde? Takže, na shledanou. Zombík. Jak tam je? Úplně, jak tam sveguje úplně, že ono. Hej, kamo, počkej. Edo, co jsi to dělal zase? Edo, nelez si mu do zadku. To dělám maximálně tobě. Co to bylo? Jo, je tam. Ne, je tam, já sledujem. A neboj, počkej. Je preč. Já potřebujem pozrat ten termometer, vole. Ano, vedaj u ní. Okej. Je tam minus? Počkej. To... Ne, je tam ba 8 a 9. Tuto, pojď sem. Je tam! Ježiši Maria!
Proč jsem se to sral? Dobrý den. Já se leknu spíš vás než toho zombíka. Musíš vzít kámo spirit book a předčítat z Bible. Počkej. Vedal, nemám. Tak se nepořídil, no. Běžte pryč. Něco si... Hej, zeptal jsem se o něco a udělal zvuk. Čus, kámo. Spirit box, něco... K čemu je tady... Já, žeš, kámo. K čemu je tady ta knížka? Ano. To je ta spirit book. To spirit book, ten hodí na zem a on ti tam něco napíše. Backspace. No, backspace. Hej, Savitar, zober si tu kameru a já tam vidím něco bílé, nevím, nejsou si říct, či to je Orwell, bo tam něco tak světí. No, to je úplně malinké. No, druhý je spirit box, lebo něco si tam řekl. Tam úplně v rohu. Ne, nic nevidím. Kde to je? Tam jak jsou ti... Tam ono vidím. Skrinky. Nic nevidím. Je tam úplně někde v rohu, taky tam je něče, jaký by zaseklý, to no, bělé. No, ty jsi zaseklej. Je tam zaseklé bělé, co si pod tím mám představit, boha? Není to spirit box, to je orb. Já jsem řekl, že spirit box. Já jsem... Ne, termometr to není, to mi iba 8. Ale je to, je to spirit book. Da, box, box. Je tam zase. Ahoj. Tak už víme, co to je. To za mým kamarádem. Ne, počkaj, Uka. Shade, je to shade. Je to, jo, je to shade. To víte jak? Jak to vždycky poznáte? No, když dáš Ghost Choice, tak ono ti to dovolí jen shade a nic jiného. No tak logika. No bože. Stupid. Já jsem tam nedávala toho. Já mám počkej, já jsem to tam ještě nedala. On, Edo. Počkej, kde je Edo? Mi utekli, já jsem stál u toho zombíka a vy mi utekli. No jsi pomalej. Pomalej, Edo, ještě no, mu zavřem dveře, tak dobrý. Kamo, Edo, zase kam tak rychle jdeš? Edo speedrunning. Edo, kam se tak strašně ponáhláš? No, kdyby jsme robili na tomto speedrun my pěti, já třeba tak ve speedu to by bude pro mě najpomalší. Nebo taky ne, že jo? Kamo, najpomalší speedrun ever. Kamo, to je ten nejhorší Indiana Jones. Teďko vypadla elektřina. To je jedno, existujeme. Počkej, stůj. Zdrhám, s Bohom. Mám elektriku. A už na sportuje, sakra. Koupila jsem ti to, krucifix, Vendo. O, oh, super. Krucifix. Tak jo, všichni ready? Počkaj. Jo. Krucifix, Preven. Počkajte, na to zase mi hodilo. Co? Matrix má nějakého hackera. Jo, čekám tady na kluky. Jump ready. Já už mám. Hej, já to ještě nedodělal. Máš smůlu. Start. Snažím se, start. Ještě mapu, ještě mapu. To tam je? Ještě mapu. Je? Není. Není. Předtím byla teraz taky. Je. Kam? Vyhodilo. Děláš si srandu. On tam má smůlu, prostě tohle hra není s tebou. Máme se vytar se válí na zemi ještě. Aha. Počkej, já se to načítala, jakože... Posledlej démonem. Dobrý den. Skladanou. Ahoj, Vendely. Vendely, to je nejvíc. Skladanou. Vendely, krucifix. Mám. Iňať, MF, počkaj. Myslím, je baterka a... Jaký idiot mi vzal night vision? Okej, můj stát. Já ne, já nic. Nasranej, Edo. Něco o tom klouš. Počkej, aká je difficulty? Že bych ti to měla říkat? Jo. Pět? Začali jsme s 50%. Není to trojka, není to dvojka, není to jednotka. Jak poznám, že ta fiuska je znič... Mamo, tady zobíka! Tady je vzadu, nalevo, nalevo. Nalevo. Co, není tam nic? Jasně, není tam nic. MF. Počkej, MF, ukáž. Ne, je to trojka, je to trojka. Je to on trojka. Edo, ní! Edo. Uka. Oh, jsem mrtvej! Edo, ty degeš. Vendali, jej! Je tam ten spirit orb. Ta ghost orb. Ghost orb, je první evidence. Načkej, jdu to načkat. Spirit box? Nebo co mám dát? Ghost orb. Co je? Aha, co mi tady mrtvej?
Jo! Ještě najdíte viac evidence. Já jdu s krucifixem, pojď. Viac evidence musíš najít. No choď, Vendali. Ale stupni tady furt 22 stupňů. Někdo tam má kysvěť Vendalim. To je sanita L. Vendali ho poloha. Já utíkám, já na to sám. Kašlu. Ne, Maki potřebujeme no, ještě co? Evidence. To je adrenál. Jenom trojka. No, vím, že to je... No, tak to ne, ale... Freezing, koukni všude do každý místnosti no. S tím freezing. On se spawnuje, on se jen tam spawnuje, takže pohoda. Nemůžete dostat. Možná. Možná. Já neuvidím, takže mi to je jedno, já si nerozsvítím. Takže úplný hovno vidím, takže nevím kam jdu. Já ti taky nevidím s tou kamerou. Co to? Kdy kam je? Von tady je nějaká secret roomka, kamo. A ne, není, pohoda. Marty se dělá divný zvuky a mně se to nelíbí, já jdu nahoru. Maki se bojí. Že mám na to kašlu. A je zajímavý, že tady nahoře je míň stupňů než dole. Počkej, já se koukněme na vedna, jo, mrtvo, a budu se mu vysmívat. Koho tady máme, jo? Počkej, jak se jmenovala? Tady... Samuel. Já tady sama nebudu. Kamo, to je... Co se sakra děje? Hej, ale to je můj kamarád. Edo, nedělej to. Edo, ne. Edo. Jeden. Ono mi tam stojí a ty kokos ma zmožeš zabít. Skoro jsem se dosral. Venaj, nechoď němu. On tě zabije. Jak úplně milý, vždycky Martik začne křičet. Hele, to je můj pohlavý nezupel. Je to tam je. Nakažuje tam. Počka, to je můj bývalý učitel, ten byl vždy sympatický. On je zamknuté, on je zamknuté. Ne! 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 On je zamknuté. A tady mám kaj. Toho... To je chudák, on se nemůže dostat ven. On je za mnou! Musíš se k němu jíst, musíš se ho dotknout. Přesně. A potom tě nechá. A jo? To byla pistola. Počkaj, Locker room, on se nachází v locker room, jo, běž to je aha. Ahojte. Běž je do. On jde po mě pomáky, protože jinak bych se pomůl. Ještě blíž. Maki, nezavíkej. Ne. Ještě blíž je do. Ne, zůstaň tam. On zmizel. Edo, ne! Hej, termometr to není, tam iba 8 stupňů maximálně. A Spirit Orb to ta, asi taky nebude. Ne. Ne, že bych mu v tom bránila, jo? No v těch dveřích. V čom bráníš? Maki, no vždyť jo, já jsem tam byla na schvál. No, ne. Ne, nechaj mě. Edo, ty tam nějak, Edo, jsi tam nějak zapnutý, vůbec nevíme prečo. Edo. Jsi ti nějak zamknutý dvere. Ne. Edo. Nesmíš se dostat ven. O ne. Tu máš kryš, tě zachrání. Jak hrací fix. Běžte tam, běžte tam. Jo. Nejdu, běžte. Bože. Počka. Nejdu. Jak se tam teleportu? Jak se tam teleportu? Hele, křičela to jako ženská, ne? Jo no. Takže bančí. Ano. Komu, on se tady portnul, on byl tady. Ne. Ne, tam nezamkneš ani... Za nič. Co to bylo? Ne, kamo, mě smyslel můj krucifix! On tam byl, on tady byl, on se tady spawnuje teď. On jmenuje se Alex Smith. On podle mě jde na Vendaliho a Vendali ne, já tu hezky jako koukám na vás, víš, jako jak to tady děláte. Vendali tam, padaj. Padaj, pomáhaj. Ne. Prosím, von. Maki. Ne. Nepůjde ven. Tak. Ne! Počkej. Havitare, nesmahni. Martix. Ono když si to znutra, Martix, však ne, logika. Ale oni ma nepustí. Ale znutra, ne zvonka. Kamo! Pomoc! Ne, tu, opravdu, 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 opravdu
A takhle nám umřel Marty. Pomoc, on tu není! Já se neotočím, já se neotočím. Strašně mě mrzí, že si nemůžu oddálit tu kameru, abych viděla jako tebe celý, jo. Jde jako nejlepší na tom to, že potom jako tady a někdo umírá, ale mezi tím by. Tak jak se máte? Já tam chci jíst. Maki, uní. Dobrý, dobrý den. Ne, uchni se mi tady, já jdem preč. Uchni se mi tady, ne, uchni. Pomoc. Pomoc. On nás učil. Ne! Pomoc, no je. Dobrý ne. Jak se vám tam líbilo? Skrz. No. Skrz za to sral. To je tato hotelová izba 5 z 5. Vendal, jaký pocit z toho, že na těma ví to tak vyšel ten... Ale jsem se dojebal. Tak šup, ještě jednou, šup. Makina tam čeká za těma dveřma, tak... Všichni, šup. Víte, co by byla největší sranda, kdybychom všichni vlezli do vnitřem a najednou by to chytlo Makinu. To bylo za zvuk, sakra. Edo, já se schovám za skrinky, však pohoda. On je preč. Mně vadí, že ty dveře jsou tak vysoké, že nevidíš. Pojď za skrinky, neuvidí nás. Pojď za skrinky, neuvidí nás. Pojď. Rychle. Pojď rychle. Pojď sem za skrinky, neuvidí nás. Kamo, hej, ale jediný krát, kdy vybehol, tak tam byl Vendali, takže on byl na Vendaliho. Jo, jde na Vendaliho, on po mně vůbec nejde. Vendali, pojď sem. Ano, Maki, dotlač ho sem, i hněď. Jdeš tam? No jo. Dobré, máme obetu. Počkej, povím, keď odjde, potom se rychle skryje za skrinu. Ne, mě zhodil, Edo ma zhodil! Ale já to chci, ale taky vidět, co se tam děje. Tak poles. No tak pojď sem. No tak jo. Není tady. Není tady, pojď. Zamknul. Ježišmarja. Jsem ráda, že jsem to viděla. Já jsem do něj šťouchnul a on najednou se začal motat do kolečka. Co to bylo? Ty jsi má úplně k němu hodili jako obeď. Kamo, vedali ma tu bugolnou skrině, nebo jsem má hlavu v skrini. Vy jste ma tam hodili jako obeď, ty kokos. Kam mám zapohnout? Na mě se nedívejte. Ahoj. Buchu, Vendali, pojď za skrinu. Hej, ten kdo se ho dotkne jako prvý, dostane jednu fatku. Ty se dotkl ty? Počkej. Ahoj. A já jsem tady. Vendali, jak jsi tam dostal? Já si taky. Ahoj. Tady parkour, Edo, ne? Pěkně. Tady už jsi taky mrtvej. No tak ještě zjistíte, co to je. Já bych taky řekla, že to je Banshee, protože to křičí. Jo. Tak jdeme pryč. Vyhrajem to aspoň no, Savitar. Já se moc těla nedostanu. Jo, až teď. Maki hlavně neumrý. Kdyby se spawnul mě, jak Maki odišla. Kamo, Edo, ty jdeš normálně rychle. Ježiši.